Rádio Hej. To je fajné. Tady hraje Rádio Hej, pěkný den všem. Teď tady taky s mým hostem z kapely Divokej byl. Roman Procházka přijel pozvání do vysílání Hej Rádia. Zdravím tě, Romane. Čau. Tome. Tak dá se říct, že kytarista, na akustickou kytaru někdy taky zpíváš, jsem se dozvěděl. Jak je to obecně s těma bicíma? Někde totiž u tobě je uvedeno, že taky hraješ na bicí. Nějaký záskoky nebo jen tak doma s klukama? Ne, já jsem taky začínal, my hrajeme všichni skoro na všechno. Kromě houslí snad, ale jinak hrál jsem i na bicí, měli jsme se Štěpánem kapelu, kde jsem hrál na bubny, ale jinak mě hraju na kytaru a zpívám, že nás zpívá v kapele 7 v podstatě. A je vás 8. A je nás 8, jenom bubeník nespívá, ten jenom píská a hraje na bicích. Roman Procházka ve vysílání, člen kapely Divokej byl. My jsme se tu sešli, abychom probrali zásadní téma, a to téma je Maraton 2021. Kolem toho se to tady dneska bude točit, protože maraton je vlastně vaše turné. Je to turné poměrně hodně dlouhý, začalo v červnu a končí někdy v září. Romane, zažili jste někdy takovouhle nálož koncertů za sebou už někdy? Zažili, protože jsme hráli třeba 150 koncertů za rok, možná i víc, ale nikdy jsme se nehráli takhle jakoby 3 za sebou, hráli jsme spíš třeba pátek, sobota, dvojáky, někdy i troják, ale to nám bylo o 20 míň, ale jinak samozřejmě na to, jaký je období po tom ošklivém viru, co tady byl, nebo je, a jedeme, tak jsme rádi, že nám lidi chodí, za což jsme vděční, za každého člověka, co přijde, za každého fanouška. A je to prostě, my jsme rádi, že můžeme hrát. Já jsem se na to vlastně chtěl zeptat. Nějakých 3/4 roku nebo 8 měsíců jste nehráli, já jsem to někde počítal někdy, myslím tím naživo. Je koncert. To od 5. září loni, co jsme skončili a začali jsme vlastně 20. myslím, že června. Takže to vlastně zhruba 3/4 rok bude. No, chtěl jsem se na to zeptat už dávno, některý z kapel, vždycky jsem na to zapomněl, teď mám jedinečnou možnost. Prosím tě, jaký to bylo v tom červnu, když jste přišli před ty lidi po těch několika měsících a viděli jste je nakonec jako fakticky po dlouhé době, wow, konečně s lidma, konečně bez roušek, konečně to má opravdu smysl, jaký to bylo? No hele, ono je to tak, jakože my normálně nehrajeme, většinou končíme září, začátek října, kdy se končí někde nějaký občas třeba slavnosti nebo koncerty. Nebereme covidovou dobu, bereme normální roky a pak se občas v průběhu roku jako hrajou nějaký akce, jo, nevím, tamhle nějaká vipka pro firmy, jako různý nějaký zimní akce a tak, takže jako v průběhu toho zimního spánku jarního člověk dá jako pár koncertů, takže je tak nějak jakoby zvyklej a úplně z toho nevypadne, ale je pravda, že teď to bylo, jako bylo tam víc emocí, protože vlastně člověk vůbec nevěděl v lednu, v únoru, jestli jako vůbec bude moc hrát nebo ne. I když já třeba osobně jsem prostě si říkal selským rozumem, hele, loni to pustili, pustit to musí, protože by je lidi zabili. Takže nám to naštěstí vyšlo, protože to vyšlo vlastně stejně jako loni, pustili to stejně a nadšení bylo velký. To je jako, a hlavně je to jako ještě o to víc, že když nám to úplně zakázali, že už jsme nemohli dělat v podstatě nic, ani se pořádně scházet, tak o to víc to bylo teď jako emotivnější. Bylo to super, Roman, jsem fakt nadšený. Roman Procházka, mimochodem taky zpěvák, hráč na akustiku z kapely Divokej byl. Za chvilku jsme zpátky, dáme song od Divokejho byla, to je jasná věc. Brácho, nic to neznamená, když nemůžeš, tak nevylez na ramena. Musíme se zvednout ještě jednou, skrotíme besty, neposednou. Brácho, co tě trápí, byli jsme kluci, teď jsme chlapi, tak se rychle zvedej, ty lína kůže, brácho, ještě můžem. Brácho, kdo se hlásí, když za obzorem hoří varná síť, musíme se zvednout, už slyším hlasy a lidí v obličeji, který blednou. Brácho, nebuď línej, projdem tu pou, neusínej, nenechám tě tady, zde se boří, bez vody jídla, kde máme křídla, slunce pálí, hraníme dále, letí za námi, nikoho
bez vodíkla, nemáme křídla, přesto musíme. Jak říkat pravdu se vyplácí a zřejmý věci, ty se ztrácí, nebudu ti vyprávit, jak to chodí, je to totiž pořád stejný, musíme teď prostě stát, pro všechno se postarat, všechno kolem nás letí dál, už dávno nejsi než času král. No jste bráku, jako za mlada, na ten sílu, jako za mlada, víš moc dobře, že to ještě může jít. No tak doma přestaň jít. No tak doma přestaň jít. Bráko, už musíme jít. Bráko, co tě trápí? Byli jsme kluci, ale teď jsme chlapi. Tak se rychle zvedej, ty jinak může. Bráko, ještě můžem. Bráko, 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 bráko. Bez vodíma, nemáme křídla, slunce pálí a někde dále. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, sežene povětří. Letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, bez umíla, nemáme křídla, přesto musíme jít. Nemáme křídla, slunce pálí, jdeme dále, letí za námi, nikoho nešetří. Jako vlna tsunami, sežene povětří. Říkám, kdo se vyplácí a všechny věci, kdy se ztrácí. Letí za námi, nikoho nešetří. Čekom, pojď nás letí dál, štávno jsi ještě zubnal. Jako vlna tsunami, bez umíla, nemáme křídla, přesto musíme jít. Roman Procházka ve vysílání, to je ten z kapely Divoký byl. Ještě jednou... To jsem já, dobrý večer. Hezký. Dobrý den. Den, Romane. Romane Procházko, ty seš členem kapely, která má vlastně podle mýho názoru poměrně dost členů, poměrně dost lidí vás je. Tak možná, že jste na to už několikrát odpovídali, ale zeptám se, my jsme tady zmínili před chvilkou tu covidovou dobu. Jak to vůbec bylo v době, kdy se nedalo hrát a teď každý byl v tom onlineu, každý byl na té svý domovině a teďka je vás 8. Jak jste komunikovali vůbec, ať už třeba o nových věcech? Dělali jste nějaký takový meetingy, jakoby, dá se říct, na dálku? A nebo jste měli opravdu volno těch x měsíců? Hele, my jsme měli v roce 2011, jsme měli pauzu na 20 měsíců, kdy jsme nehráli vůbec. Tak to je ještě díl, no. Takže jako my už jsme si něco podobného, naštěstí v té době nebyla covidová doba, zažili jakoby pauzu, ale teďkon jsme se popravdě s části lidma jsme se scházeli a s části, nebo jsme vídali a s části jsme se neviděli třeba i těch 10 měsíců pořádně, co jsme nehráli, nebo vlastně 6, protože jsme někdy od března začínali zkoušet, duben, květen jsme zkoušeli. Ale volali jsme se, volali jsme si, ale ne, že bychom nějak jako zkoušeli, to jsme zkoušeli, až když jsme se potkali. Mm-hmm. Dali jsme si takový volníčko od sebe. Mě osobně to chvíli hrozně štvalo, že se prostě jako, že je to všem nějak tak jako jedno, ale musím říct, že s odstupem času je lepší, když si lidi od sebe na chvíli odpočinou po 23 letech. Mm-hmm. Jo, když některý nevidíš, tak je to lepší. 23 let máme letos. 23 let, to je... To je velká paráda, to už je opravdu dospělost. A není to jako nijak špatně řečený, je to prostě jako odpočineš si, hold kámoše, chvíli nevidíš a pak ho vidíš a více na něj těšíš. Takže jako. No, já jsem spíš se chtěl dotknout tématu, který se týká tvorby. Obecně, když nebyl covid, jak to v té kapele probíhá? Tak jeden dělá všechno, nebo dva dělají všechno, nebo kolik vás vůbec se jako podílí na tvorbě muziky? Jde o to, jakou tvorbu jako myslíš, že si myslíš jako písničky. Písničky jako takový, jasně. Tak samozřejmě většinu dělá Vašek a pak dělám já, něco přinese Štěpán, pokud někdo z kluků má nějaký nápad, tak donese, ale a v tomhle jsme jako nezaháleli, takže jako Vašek skládal, já jsem taky skládal v té době, potkali jsme se, pak jsme zkusili nějaký písničky, vlastně jako na turné, na maraton tour hrajeme 4 nový z těch, co máme, takže to je jakoby fajn. A jinak my jsme, jelikož si děláme sami sobě management, tak s Adamem, s naším hostistou, tak jsme stavili tady to tour plus ještě lidi okolo, který máme k tomu, tak jsme vlastně připravovali někdy od ledna od února tady to letní turné, že jsme doufali, tak štěstí přeje připravený. Říká Roman Procházka z kapely Divoký byl. Za chvilku jsme zpátky, jdeme do muziky Divokýho byla. Divoký
nechce, když nechci nejdu do práce, venku se pasou ovce, dělá si každá, co chce. Pošeptáš mi, co tě láká, a to je proč mě láká. Zobroukal si lidu svůj part, najednou malá louka a start. Tak žijem jako v pohádce, když nechcem nejdem do práce, a to nechcem nikdy, venku se pasou krávy. Šeptáš, co tě láká, to je proč mě láká. Co broukal v klidu svůj part, malá louka a stát. Pro všechny první třídu start. Pro všechny první třídu, ať se propadnu, jestli nemám pravdu, tak dám fant. Slunce ti pěhy na tváře kreslí. A co já nic, já muzikant. Poslední dobou v lese nikdo neví, kde jsme, venku se pasou kozy, dělá si taky každá, co chce. Pošeptáš mi, co tě láká, a to je proč mě láká. Co broukal si v klidu svůj part, najednou malá louka a start. Pro všechny první třídu a start. Pro všechny první třídu, ať se propadnu, jestli nemám pravdu, tak dám fant. Slunce ti pěhy na tváři kreslí. A co já nic, já muzikant. Ladíte Hey Radio, tady je vysílání s kapelou Divoký byl, respektive s jedním ze členů. Roman Procházka přijal pozvání. My jsme se před chvilkou bavili o Marathon Tour, nebo o Tour Marathon 2021. To je šňůra, která jede 3, Romane, možná i 4 koncerty za sebou, jak jsem koukal. Je to tak? Máme 2 víkendy, 2 týdny za sebou, kdy hrajeme v podstatě 4 koncerty. Vlastně jednou to je od středy do soboty, po druhý to od čtvrtka do neděle. Mm-hmm. Ale jinak jedeme normálně 3. Mm-hmm. A pak jako už třeba jenom 1 a 2 už ke konci. Mm-hmm. To abyste jeli na 2 na 3 směny, ne? To lidi dávají s váma takhle, tu šňůru, jakože opravdu to je nahuštěný docela po sobě. Tak jako ono jedeš po... Hele, takhle. Já vím, že v Čechách je to zvláštní, ale všude za hranice má České republiky, mm-hmm, směrem na západ trošku, a tak je to normální. Jo? Mm-hmm. Kapely prostě jezdí na turné na 2 měsíce v kuse, mm-hmm, a mají třeba po 5 dnech volno. A jim jedno, jestli hrajou pondělí, neděle, prostě tam je ti to fakt jedno. Mm-hmm. Zažili jsme si tohle z Levelest, když jsme byli v Anglii nebo po Evropě. U nás se prostě za ryti jezdí pátek, sobota, my jsme si řekli, že čtvrtky jsou malej pátek, a jelikož se prostě nikde nehrálo takhle dlouhou dobu, tak to využijem a dáme ty čtvrtky. Oni ty čtvrtky fungujou, což je dobrý znamení. Samozřejmě to hrajeme trošku ve větších městech nebo jako v lokalitách, kde si to troufneme, že to můžeme dát, a ono to ku podivu funguje, za což jsme rádi, ale je to záhul, přiznám, že jo. Ale dáváme to v pohodě, jako prostě odehraješ koncert, dáš lehkou kalbu, někdy hned ve čtvrtek dáš velkou kalbu, a pak 2 dny se léčíš, ale musíš odehrát koncerty, takže ono to je různý. Jasně. Ale dáváme to, prostě vyspíš se a večer jdeš hrát znova, takže jako
hele, už nemusíme tahat ty aparáty, nemusíme si stavět pory a nic. No, jasně. Prostě už jenom přijdeme a jdeme fakt zahrát a užít si s těma lidma tu show. Hlavně chcem pobavit, chcem, aby se smáli a chcem, aby jako ty lidi přestali myslet na to špatný, co nás za hranicema toho koncertu čeká. Takže chceme, aby si fakt odpočinuli psychicky, fyzicky, všelijak, jak jim to jde. Mm-hmm. Přišli, zaspívali, užili a s dobrou náladou šli domů. Mm-hmm. Nesuplujete tímhletím náhodou taky festivalový program, protože vůbec stíháte hrát nějaký festivaly? Festivaly nejsou. Téměř žádné. Jasně, takže myslím si, že v červenci dokonce snad žádný ani nebyl. Mm-hmm. Možná nějaký malý byly, netuším. Ale vím, že všechny velký festivaly v republice se zrušily. Nějaký jsou teď ke konci července, ke konci srpna nějaký budou, ale prostě doba byla taková a když ti prostě stát ohlásí někdy ke konci června nebo na začátku července, že můžeš mít tolik a tolik posluchačů, teda tolik a tolik návštěvníků, sorry, jsem z blbej zádia, tak, tak ono bohužel jako za měsíc neuděláš, jakoby tam... Festival není o tom, že ti přijde 1000 lidí a ty seš nadšený, že ti přišlo 1000 lidí. Hmm. To by prostě velký festival potřebují 1000 lidí. Tu reklamu je velká, velký časový horizont k tomu. Stejně jako s naším velkým tour. My ty koncerty máme koncipovaný v malém systému, v úsporném režimu a velmi, aby to bylo slušný pro ty lidi, ale taky jsme zvyklí, že nám chodí jakoby spousta lidí a ty kon je to 1000, něco míň, něco víc. Jo, není to prostě o tisících lidech, jako o 3, 5, 10 tisících. Ale taková je doba a my s tím prostě musíme žít všichni. Jasně. Roman Procházka z kapely Divoké byly je tady se mnou na Hej. Holky se oblíkaj, to nás chlapi přejde smích. A hodiny tikají do poslední fáze. Vidím komíníka, tak chytám se za knoflík. Jak komín čistí a mě chytají saze. Je konec léta, začátek podzimu a půlka světa se chystá na zimu. Konec koupání, tak zase za rok mám jedno přání, aby bylo jaro. Žele listí, koukej jak ty stromy svík. Vede moje kroky dál po zlatý dráze. Nepřijdu si jako král, ale přesto říkám dík. Vítr žene listí, připadám si na zem. Je konec léta, začátek podzimu a půlka světa se chystá na zimu. Konec koupání, tak zase za rok mám jedno přání, aby bylo jaro, aby bylo jaro, aby bylo jaro, aby bylo jaro. Tak jdu tou ulicí a moje nohy se pletou. A zima na mě volá, co jsi dělal v létě. Já nebudu se bát, sady zase rozkvetou a bude krásně na světě. Je konec léta, začátek podzimu a půlka světa se chystá na zimu. Konec koupání, tak zase za rok mám jedno přání, aby bylo jaro. Aby bylo jaro, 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 aby bylo jaro. Jsme zpátky, tady je vysílání Hej Rádia a můj host Roman Procházka z kapely Divoký byl. No, probrali jsme maraton, to je mimochodem vaše tour, maraton 2021. Je to vlastně tour, který končí někdy koncem září, takže lidi, tuším, že na webu divokejbyl.cz můžou mrknout právě na hlavní stránku. Tam jsou všechny ty termíny vypsaný, souhlas.
Je to na našich webovkách, je to na Facebooku, Instagramu, na všech sociálních sítích, co jsou okolo. Myslím, že to lidi, když to zadají web Maraton Tour Divoký byl, tak to prostě najdou. A teď jedeme Moravu, jedeme, co tam je nějaká, to já se nepamatuju, Hradec, Králové, máme tam Litvínov, máme tam Chyši, nebo Chyše, která je nádherná, to je zámecký park. A máme tam samozřejmě Úvaly u nás 4. září a končíme v Klatovech, poslední koncert je někdy 17. myslím. Mm-hmm. Je nějaký místo, na který se jako divoký byl, jako banda vracíte fakticky strašně rádi? Hele, rádi. Je to tak, že my jsme letos si vybrali i ty prostory, tak jakoby, kde jsme buď třeba jakoby opravdu leta nebyli. Některý jsou úplně nový. Když jsme to pak objížděli s klukama ty areály, které jsme objížděli už v květnu, aby jsme věděli vlastně, kam pojedeme hrát, tak jsme si to objeli s lidma a Sadomem, co to jakoby stavíme, tak je to pěkný, jakoby do některých jsme si řekli, že bychom se rádi jakoby vraceli častějc, protože máme třeba v západních Čechách Loket, že jo, u Karlových Varů. Tam je krásně, ne? Tak tam je to nádherný, teď jsme hráli zrovna minulý víkend v Lipnici nad Sázavou, kde je to taky nádherný, to hraješ pod hradem, je takový obrácený loket, krásný amfík. Těšíme se do Chyše, což je v zámeckém parku, taky takový přírodní jakoby amfík, hrozně fajn prostor a takových areálů v té republice jsme našli víc. No a hele, zatím máme Loket a naše Úvaly, kam jsme jezdili vždycky. Jasně. Jo, kde prostě to máme rádi. Ale myslím si, že přibydou další prostory po tomhle tom roce. Už víme, že třeba Lipnici a Lipnice se nám líbí, nebo teď jsme hráli ještě v Třeboni v zámeckém parku. Tam je to super. Ale jako hele, těch akcí, našli jsme spoustu nových míst. Opravdu i kde jsme nehráli. A lidi tam chodí, tak je to super. Tady je vysílání Rádia Hej a můj host Roman Procházka z kapely Divokej byl za chvíli poslední část a budu se ptát s mimochodem i na plány kapely Divokej byl. Buďte s náma. Dávám ti znamení, ať víš kam jít. A ty dáváš mi znamení, ať vím kam jít. Dávám ti znamení, ať zase víš kam jít. Dáváš mi znamení, ať venka mít. Byl to tvoje zlý víno, samá voda, samá voda, je to samá voda. Ale kosa na kámen, kosa na kámen, narazí. Kosa na kámen, kosa na kámen, to tě zamrazí, to tě zamrazí. Kosa na kámen, kosa na kámen, je tvý svědomí. Kosa na kámen, kosa na kámen, ať víš kam jít. Jako kosa na kámen je znamení, ať víš kam jít. Že křídla máš poraněný, znamení, ať víš kam jít. Jako kosa na kámen je znamení, ať víš kam jít. Že křídla máš poraněný, ať víš kam jít. Byl to tvoje zlý víno, samá voda. Je to samá voda, a to se může stát, to víš, že se to může stát, že i ty se začneš kácet. Máš tisíc důvodů skočit, a to se může stát, to víš, že se to může stát, že i ty se začneš kácet. A to se může stát, že i ty se začneš kácet. A protože máš tisíc důvodů skočit, a to se může stát,
to víš, že se to může stát, že i ty se začneš krácet, očima ztrácet sebe. A protože máš tisíc důvodů skočit, a to se může stát, ty vole, to se může stát, že i ty se začneš krácet. A máš tisíc důvodů skočit, všechno otočit, na pořád. Tady je Rádio Hej a Roman Procházka z kapely Divokej Bill přijal pozvání do studia Rádia Hej. My jsme probrali maraton 2021. Ty se díváš tak jako, že bys chtěl něco doplnit ještě. Ne, pojďte. Já čekám, kdy mě zastaví, že hrozně melu občas. Tak ne, a naopak jsem rád, je to příjemný pokec. No, maraton tour 2021 končí v září, někdy po 20. tuším. Já přesně nevím, jak to tam máte. Myslím, že poslední je ve Frýdku Místku na festivalu. No a pak několika měsíční odpočinek, nebo co budete dělat potom? Máte nějaký plán, co třeba se týká nahrávání ve studiu, nějakého meetingu, kde se doplní nové věci, nebo co budete dělat? Hele, je to tak, že my bychom třeba rádi hráli, ale nevíme, co nám dnešní doba dá. Takže jako to je, ale jinak normálně máme pauzu. Ale jinak zatím naše plány jsou takový, že chceme jít natočit nějaký pecky, jelikož naše poslední deska vyšla v roce 2017. A my jsme ji původně chtěli vydávat už loni. Pak jsme to kvůli covidu odložili na letošek, to neprošlo, tak až na příští rok. A pak jsme dali dokupy, že vlastně v roce 23 máme 25 let. Mm-hmm. Takže to možná spojíme rovnou s tím. Ale máme písničky, když přijdete na naše turné, tak tam samozřejmě si poslechnete 4 nové pecky, můžete nám je pak zhodnotit na sociálních sítích. A my je testujeme na lidi a už víme, že u některých budou úpravy, protože se nám to samotným jako, hele, tady to nefunguje, tadyhle to úplně nejde. Tadyhle ty lidi čumějí divně, jo. A to fakt jako takhle je, to pak sedíme s Vaškem v autě a hele, tady v té písni se tebe víš, tam v té třetí části, to, jo, tam je to, tam se mi to nelíbí, já vím, protože tam, no jasně, a tak to řešíš jako po koncertě, po pár pivech. To dělají lidi, jako mračej se nebo se otáčej. Ne, ale jako tak když ti ta písnička jakoby jede od začátku do konce, kývají, no, že jo, jakoby skandujou, no prostě jakoby tleskají a to, a pak najednou se tam stane něco, a čuměj, že jo, jako koukej, říkaj, počkej, víš, jako jestli, to je takový to, myslí to vážně, nebo ne, jo, takže jakoby, možná to je dobře, jasně, ale spíš si myslíme, že ne, a i cítíme sami, že to tak úplně nemá být, takže jako ke změnám ještě dojde, oni ty písničky, dokud se nenahrajou, tak jsou furt otevřený, takže jakoby, i když už je máme nějakým způsobem naučený, tak zrovna ty 4, které jsou, tak 2 z nich jsou třeba ukončený a 2 se ještě jakoby dopředělají. Ale jinak plánujeme jít do studia, natočíme nějaký základy, nějaký písničky, taky máme všichni doma, nebo většina studia, takže i děláme doma a my máme hrozně moc plánů, takže jakoby... No. No, tak těch je prostě tolik, že jestli chceš, tak tu můžeme sedět další půl hodinu a ti ho budu vyprávět. Troufnech si říct, jaký časový horizont se asi bude odehrávat to vydání, kdy vydáte tu novou desku, kterou si, jak jsi říkal, už máte skoro hotovou, připravenou. Novou desku my nemáme hotovou ani připravenou. My máme jakoby nějakých 8 věcí máme třeba připravený. Jasně. Chceme jich mít víc, jelikož, jak říká náš Vašek, je to 8, jako 8. další studiový album. Jeho šťastný číslo, tak to chce fakt vyšperkovat, což chápu. A budeme si všichni snažit, aby to tak bylo. A chceme mít jakoby víc pecek, chceme z toho vybrat dobrý písničky, chceme se na tom fakt dát záležet. Takže věřím tomu, že letos něco nahrajem, příští podzim to doděláme a následující rok to vyjde. Jsem myslel, že už nezaseju. Ale zaseješ, neboj, zaseješ. Ale budeme podle mě mezi tím pouštět ven už nějaký vlaštovky. Jasně. Takže jakoby nějaký singly už postupně jakoby půjdou ven a máme do toho dalších jakoby x věcí, které chceme dělat, nějaký jakoby retro, takzvaně retro věci zpátky, když už máš 25 let, tak chceš vydávat prostě desky zpětně, merče, namluvit knížku a takové věci, takže my toho máme fakt tunu.
Jasně, divokejbyl.cz, to je web, kde najdete info o Maraton 2021, to je tour kapely Divokejbyl. Roman Procházka byl hostem, to je hráč na akustiku, mimochodem taky zpěvák, vlastně zpěvák, dá se, zpěvák. A... taky zpěvák, skládám písničky taky a tak. Díky moc, že jsi byl hostem. Jednou, dvěma větama, prosím, nakonec pojď něco vzkázat našim a hlavně vašim fanouškům Divokýho Byla. Je to úplně jednoduchý. Seberte se, přijďte na jakýkoliv koncert, budete mít dobrý pivko, užijete si s náma srandu a pojedete šťastný domů. Těšíme se na vás. Díky moc, tady na Hej se mnou byl Roman Procházka z kapely Divokej Byl.